začátky vyhovují, když jsou rychlí. Děkuji, Honzo. Jeden svatba. Zkušený závodní první opravdu. Mezitím, co jsme mluvili s Honzou svatbou, který je tedy Jede se do prvního kola ten start, který je teď hodně dynamický, tak aby závodníci udrželi tempo a mohli najet právě oslem do té první zatáčky, která je hodně ostrá, a do prvních technických pasáží. Jsem, aby sledoval situaci, protože to budete hned tedy zhodnotí, jak to zatím vypadá. Právě tuto chvíli kategorie juniorů, budeme sledovat si to. Na teď tady vidíme ale další adrese České spořitelny, přistavili nás tu. Samuel Jirons, je to vidíme také. Žákyně se v dnešním závodě stává za Českou spořitelnu Specialized Senior MTB tým Monika Nárovcová.
českého poháru Daniela Radová, Karolína Černá a Monika Nárovcová. Vysil dámy do dalších závodů u mladší kategorie zůstáváme, dostáváme se ale mezi žáky. Na třetím místě se umístil biker SP Kolou Specialized Ondřej Žilhavý. Druhé místo vybojoval biker Dukly Praha Ondřej Novotný. A vítězem prvního stava českého poháru kategorie mladších žáků se stává Filip Samec Bike Clinic Junior Team. Ondřej Novotný, Filip Samec. Opět se dostáváme k žákyním, tentokrát k žákyním starším. Na třetím místě se umístila bajkerka Ivar CS autor týmu Kateřina Hladíková. Druhé místo vybojovala za Bike Clinic Junior tým Eliška Vrbohlavová. A vítězkou mezi staršími žákyněmi se stává za Adastra Sokol Velkeš Aneta Novotná. Pět vteřin a sedm desetin mezi první druhou. Kategorie žáků starších, tedy ve věku 13 a 14 let, konkurenci, která byla skutečně hodně silná, se na třetím místě umístil Štěpán Krula MS Bike Academy Racing. Druhé místo vybojoval biker Ivar CS autor týmu Matěj Stránský. A vítězem kategorie starších žáků se stává za Čes cyklotým Tábor Matyáš Fiala. Matěj Stránský a Matyáš Fiala. Výborné, výborné. Právě teď se dostáváme do kategorie expertů dnešního závodu, tedy závodu na tři kola. Mezi experty se na třetím místě umístil Michal Kozel Superior MTB Team. Druhé místo vybojovala za Symbiokus BMC Viktor Stošek. A vítězem kategorie expert se stává, my věříme, že už uvidíme bikery také na stupních vítězů, Jakub Kavalír, KC Kutná Hora. Výborně, tak přes VB Cyklosport Superior. Druhé místo, které vybojoval za Velocentrum Stratos Auto, Tomáš Brendl. A vítězem kategorie Masters se stává biker 11 Mercedes-Benz Vitas Ondřej Zelený. Tak tady jsme téměř kompletní, ještě nám chybí za VB Cyklosport Superior Tomáš Tuna. Závodník na třetím místě, teď už jsme ale úplně kompletní, tak to je ta nejlepší zpráva. Tomáš Studa, Tomáš Brendl a Ondřej Zelený, vítěz dnešního závodu, čas je 41 minut a 54 vteřiny. Tři nejlepší bajkeři kategorie Masters. Thank you.
6 kol a celá řada závodnic, které vystartovaly vlastně celý balík kategorie ženy elite. V prvním kole sledujte startovní reakce a to, co se bude dít. Lucie Krupová, Tereza Sásková, Maja Drelak nebo Sofia Ivanidu a Monika Kučerová, tyhle ty všechny dámy jsme viděli ve velmi rychlé startovní reakci a teď je vidíme také na čele tohoto závodu. A kadetky už také na trati. Mečeňová, Zemánková, Wernerová, Šapářová, Štefanová, Hrtnerová anebo Bojková, to jsou závodnice, které teď vystartovaly a které musí zvládnout do 2 okruhy. Janka Kesek-Štěpková, píšu do boje, byla sečena pozici číslo 1. Závodnice se startovým číslem 410, jde za ní, ale Jitka Štáhneclová a tady to bude Solu Šmitovičová, ale vidíme i závodnice na dalších pozicích. Do dalšího okruhu z pozice číslo 1. Pokud se podíváme na nejlepší závodnici kategorie ženy elite, Janka Kesek-Štěpková a 57 minut a 40 vteřin. Tak závodnici, která je zatím tou nejrychlejší, Janka Kesek-Štěpková a teď také porovnání s Jitkou Škarneclovou a Karlou Štěpánovou, ztráta 39 vteřin. Tady je Ruská se startovním číslem 415, reprezentantka SGR Specialized je tou závodnicí, která se stává vítězkou. Right now, we can see the winner of Elite category, start number 40-15, and Alexandra... A vystartovala kategorie muže Elite a kategorie do 23 let. Další a další řady, které se dostávají právě teď do svého startu, protože těch závodníků je skutečně celá řada, ale teď už jsme s těmi nejrychlejšími v té první technické pasáži a vidíme tam ale také to. Kristián Hynek zatím na 8. pozici, závodník, který obsadil třetí místo na mistrovství světa právě v maratonech a to už jsou také závodníci, kteří jsou na úžitě dalších závodníků od takového jeho 23 let, tak ta funkce je elitních stupňů vítězů a elitní výsledkové listiny. Ještě jednou se tedy podíváme na to, jak to vypadalo v té elitní vesnice. Kategorie juniorů je to také sportovec roku za rok 2010, kde jsme i leto mohli registrovat třeba na televizních obrazovkách a Tomáš Paprska je teď na druhém. Dokonce v prvním místě se startovním číslem 3 vyváží se za svými zády Jana Nesvadovu. Společně s nimi je tam teď ale také sezóně, tak jste viděli i tohohle výborného Poláka. A na první místo... Opět, když už jsme se dostali právě k nádherné Česká spořitelna a nebo prostě také ti, kteří teď budou bojovat na dalších pozicích. Tohle je 35 a Marek Konová za polské barvy, tak ten se startovní
číslo 1, bronzový muž z mistrovství Evropy roku 2014, ale už medailista z týmové soutěže z roku 2010, Jan Škarnicl je vítězem Strabag českého poháru v Kutné Hoře. Muž, který vybojoval teď první místo a už může oddychovat a sledovat své soupeře. Výborný výkon pro startovní číslo 16 a Matouš Ulman zasloužené druhé místo, stejně jako třetí pozice pro Marka Konovu. Third position, bronze medal for Marek Konva, starting number 35 a Marek Konva z Polska, třetí místo se ztrátou 14 vteřin a 3 desetin. A tady bojujeme dál a dál o nejlepší pozice, protože 5 závodníků uvidíme na stupních vítězů a tady naprosto zaslouženě startovní číslo 3 a tohle to není nikdo jiný než Tomáš Paprska. Se ztrátou 45 vteřin se dostal až do cílové rovinky. Se startovním číslem 17 můžeme také společně přivítat Mexičana a prvního muže kategorie do 23 let. Tak tohle to je velká paráda a další zlaté číslo Jose Ulo Arevalo is the best and is the winner in category man under 23. První místo v kategorii do 23. Skvěle jel, ale 11. muž mistrovství světa v cyklokrosu. A teď vítáte také Jaroslava Kulhavého. Po technických problémech vítězů na druhém místě mezi kadetkami Kateřina Štefanová, Jaroslav Kulhavý, cycling team. A vítězkou mezi kadetkami se v dnešním závodě za rovných 30 minut stala Magdalena Mišoňová, Adastra Sokol Veltěž. Petr Marek, šéf komise horských kol u Českého svazu cyklistiky, je teď tím mužem, který předává ceny od partnerů společnosti Develo, společnosti Silvíny, Autokout Centrum, Deníku Právo a nebo cyklistického neví Velo, samozřejmě také generálního partnera letošního ročníku společnosti Strabag. Společně s ním a teď Ivanosova, trenér a o tomto víkendu také ředitel prvního Strabag českého poháru. Tři nejlepší kadetky dnešního dne, Tereza Obořilová, Kateřina Štefanová, Magdalena Mišoňová. U kategorie tam zůstáváme, v tuto chvíli přijde na řadu trojice nejlepších juniorek. Na třetím místě se mezi juniorkami umístila Monika Kučerová, VRV tým. Druhé místo a bajkerka Ivar CS autor týmu Tereza Vaníčková. A vítězkou kategorie juniorek v dnešním závodě se stává bajkerka České spořitelny Specialized Junior MTB tým Tereza Sásková. Protože v letošním roce bude předáno na půl milionu korun na prize money ve všech kategoriích v rámci českého poháru. Teď ale také poháry jako vzpomínka na úspěšné jízdy těchto třech juniorek, kterými jsou Monika Kučerová, Tereza Vaníčková, Tereza Sásková. Zůstáváme opět u věku 17 a 18 let, posouváme se ale mezi juniory, kde na třetím místě se v tuto chvíli a pro dnešní den umístil za Express.cz Scott tým Kolín Jakub Šírl. Right now we are continuing with the junior category and the second place goes to the biker from SSV Mountain Altenberg, Janik Kosák. A vítězem kategorie juniorů se stává za českou spořitelnu Specialized Junior MTB tým David Zadák.
se omlouvám. David Zadák a jeho výsledný čas, hodina 5 minut a 8 vteřin. Ale i další dva závodníci velmi, velmi dobře. Teď o Petru Markovi také Ivan Sova, opět tedy prize money a v tuto chvíli také poháry nejlepším juniorům a zároveň také body do celkového hodnocení letošního ročníku. Třetí Jakub Šírl, druhý Janik Kosak a vítěz David Zadák. Hodně sil, pánové, do dalších závodů. Opět se vracíme mezi ženy, konkrétně teď do kategorie 23 let. Na třetím místě v kategorii do 23 let. Right now we can see the best in category women under 23 and the bronze medal third place goes to Magdalena Žilinská, UKS Sokol Kety. Třetí žena kategorie do 23 let. Na druhém místě se umístila second place in category women under 23 goes to Nadia Heigl, Sportsunion Bike Store CC Team. A vítězkou kategorie do 23 let se stává bikerka Nutrien Specialized Racing and first place goes to Adéla Šabářová. Polskou závodnici Magdalena Žilinská. We are waiting for Magdalena Žilinská from UKS Sokol Kety. Děkuju. Ceny samozřejmě případně předáme. Teď tedy ty nejlepší ženy kategorie do 23 let. Teď je váš potes patří druhé Nadia Heigl a vítězné Adéle Šabářové. Je to tam. Když už kategorie do 23 let, tak samozřejmě také podání mužů. Right now you continue with category men under 23. Na třetím místě se umístil za Superior MTB tým Matěj Průdek. Druhé místo vybojoval Jan Vastl N1 tým. A vítězem kategorie do 23 let se stává and the winner of category under 23 men is Jose Ulo Arovalo Konate Code GTO Specialized Team. Už vidíme jak Jana Vastla, tak také Matěje Průdka a tuto chvíli také Jose Ulo Arevalo, muž, který je vítězem kategorie mužů do 23 let. Dobrý, pohodě. Boxring jsou předány a také v tuto chvíli poháry závodníků, kteří museli zvládnout 8 těžkých dlouhých kol. Matěj Průdek, Jan Vastl, Jose Ulo a Arovalo. Kategorie ženy elite. To je kategorie, kde také představíme tři nejlepší závodnice dnešního dne. Na třetím místě se umístila right now free the best in category elite woman. Třetí místo a Karla Štěpánová N1 tým. Druhé místo vybojovala bikerka Outsiders Jana Kesek-Štefková.
A vítězkou kategorie ženy elite and the winner of category Elite One is Alessandra Podgorská, SRG Specialized. A samozřejmě doplníme tuto trojici také o čtvrté a páté místo. V tuto chvíli tedy ještě od pátého místa, které vybojovala Kateřina Soluš Mikovič Polsko. Kateřina Soluš Mikovič a čtvrté místo pro Jitku Škarnicovou, Česká spořitelná a kolej. Teď už jsme pěkně kompletní, také na čtvrtém a pátém místě. Alexandra Podgorská navíc získá dres Develo, což je jeden z velkých partnerů Strabag českého poháru cross country horských kol. Tedy dres, který je speciálně určen pro vítězku kategorie ženy elite. Jedna hodina 26 minut a 31 vteřin. Vítězná polka Alexandra Podgorská tedy v tuto chvíli přebírá nejen ceny, ale také dres Develop určen pro nejrychlejší závodnice. Nemám dla bobasu. Také ceny pro ostatní trojkerky s rukou Petra Marka a v tuto chvíli také ředitel závodu a ředitel tohoto víkendu, tedy Ivana Sova, který předává také poháry nejúspěšnějším závodnicím dnešního šestikolového závodu. Pěkně od pátého místa tedy ty nejlepší ženy kategorie ženy elite. Kateřina Soluš-Mikovič, Jitka Škarnicová, třetí Karla Štěpánová, druhá Janka Kesek-Štefková a vítězná Alexandra Podgorská. Podívanou a výborné výkony. Posledním závodem byl závod kategorie muži elite a i tady si představíme pět nejlepších závodníků. Right now we're continuing with category elite men and five the best in this category. Fifth position for Jose Ulloa Arabello. Mexičan a páté místo v kategorii mužů v tom konečném pořadí. Na čtvrtém místě se v dnešním závodě umístil Tomáš Paprstka, Express CZ Scott Team Kolín. A dostáváme se na stupně vítězů. Third place and bronze medal goes to Marek Konva, Volkswagen Somochody, MTB Team. Druhé místo, které v dnešním závodě vybojoval biker České spořitelny Accolade Matouš Ulman. A vítězem prvního Strabag českého poháru kategorie muži elite se stává biker SRAM Mita Streku Jan Škarnico. Který navíc obdrží dres generálního partnera letošního ročníku společnosti Strabag. Teď tedy získává tento dres od Petra Marka, šéfa komise horských kol při Českém svazu cyklistiky, který zároveň předá i šeky a vouchery ostatním účastníkům, respektive těm nejúspěšnějším na stupních vítězů. A jeho vítězný čas 1 hodina 35 minut a 33 vteřin. Jo, větě, Honziku, to klidně můžeš i přibrat. A po Petru Markovi také ředitel tohoto víkendu, také výborný trenér
tedy z domácího týmu Kutná Hora Ivan Sova, také poháry těm nejlepším závodníkům. Právě konečného pořadí pět nejlepších závodníků, které dnes jsme viděli také na trati. Jose Ulloa Arevalo, Tomáš Paprstka, třetí Marek Konova, stříbrný Matouš Ulman a vítěz dnešního závodu, na kterého si teď ještě počkáme po té, co Ivan Sova předá ještě gratulace a další ceny. Vítěz dnešního závodu Janoš Karlovičov. Gratulujeme vítězům, takový byl první český pohár cross country hustý kol. Těšíme se na vás příští týden v Praze Řepík.